Nakonec tady máme tři takové lightning talky. První odvážlivec, který se přihlásil, tak je Lukáš Malý, který nám předvede něco z PFSense a IPv6. Takže vidíte, že nakonec moje výzva z rána jako by měla užitek. No a pak ty další dva lightning talky zkusím nějak zabezpečit já. Dobrý den, mé jméno je Lukáš Malý, přihlásil jsem se tady na krátkej lightning talk. Prezentace je velmi narychlo vytvořená. Chci povídat o mých, dá se říct, krátkých zkušenostech s IPv6 v domácí síti, kde používám svůj oblíbený PFSense firewall. Krátce o PFSense, kdo ho nějakým způsobem vnímá, že existuje. Je to firewallová distribuce vystavená na FreeBSD, která vlastně využívá plně paket filtru. Ten projekt využívá spoustu dalších open sourceových projektů v rámci IPv6, konkrétně RA server, který jsem nějakým způsobem použil. Nechci mluvit dlouze o PFSense jako takovým, je to prostě nějaká distribuce, která je instalovatelná skrze nějaké ISO, je instalovatelná na běžný hardware, který je nějakým způsobem ve FreeBSD podporován. Společnost Netgate, která nějakým způsobem zastupuje nebo vystupuje s tím projektem, tak i prodává nějaké své modely, které používají nějakou jinou verzi než ta komunitní, která je dispozici. Když se přihlásíme do PFSense, má to nějaké své webové rozhraní. A tady máme nějaký dashboard. Já pak přijdu k nějaký praktický ukázce, já jsem natípal jenom pár obrázků, aby něco bylo vidět. Jenom úvodem. Byl jsem přesně ten uživatel, který žadonil svého poskytovatele, že bych chtěl IPv6. Byl to neskutečný problém. Bohužel nemám IPv6 úplně nativní, mám ji bohužel tunelovanou, protože provider mi poskytnul pouze tunel IPv6 over IPv4. Důvody jsem nějak pátral, ale jako nějak je trošku chápu. Prostě oni mají IPv6 na svém hraničním routeru a je to, bydlím teda v lokalitě, kde jsou nějaký wifináři, že klasika, jak teď bylo řečeno, že v Čechách je spoustu ISPků. A samozřejmě v rámci té jejich infrastruktury je pro ně mnohem jednodušší tu šestku prostě tunelovat tou čtyřkou. Takže vlastně využívám ten tunel oproti mé IPv4 gateway. Takže je to pro mě jednodušší, nebo jakoby dříve jsem si hrál s nějakým Hurricanem, klasický tunel, který je koncentrovaný v Praze. Tady ho mám koncentrovaný přímo u toho poskytovatele, takže to je jediný rozdíl. PFSense má nějaký dashboard, kde tady jsou vidět nějaké IP adresy, které jsem si byl nucen přidělit. Pak si tu konfiguraci celou projdeme, já to tady projdu jenom v rychlosti. Jak jsem již říkal, to moje zprovození IPv6 vyžaduje konfiguraci nějakého tunelovacího deviceu, což je nějaký GIF device na FreeBSD, kde se musí uvést IP adresa šestková toho konce toho tunelu a lokální adresa na tom mém interfejsu. Plus samozřejmě čtyřková gateway, přes kterou ten tunel je realizován. K tomu, abych si hrál s tou IPv6 nejen na hraniční IP adrese, jak tu bylo řečeno, že se někde zprovozní šestka dál, jakoby nic, a to fungovat nebude samozřejmě, tak jsem použil návodu, který k PFSense je k dispozici, a použil jsem IPv6, DHCPv6 server, RA server, když tady o něm bylo mluveno.
Samozřejmě s tou šestkou se nějakým způsobem seznamuji, takže spousta informací je pro mě nových, takže nějaké ujde. Četl jsem o tom v knize pana Satrapy, ale samozřejmě prakticky jsem to nikdy nepoužil, takže tady nějaký výstup, kdy se mi domácí počítač nějakým způsobem zaregistroval v síti a dostal IPv6 adresu. Samozřejmě je to i o bezpečnosti, je třeba si uvědomit, už tady bylo taky řečeno, že klasický NAT, který je v IPv4, tak ten asi zná úplně každý a každý druhý router, který má někdo doma, tak prostě NATuje. NATuje v rámci čtyřky z privátního rozsahu do nějakého, skrze nějakou adresu v internetu nebo veřejnou. Já jsem si tady vyzkoušel, tím, že jsem se tady připojil přes Ondrův IPv6 only router, tak jsem si vlastně vytvořil spojení odsud z nějaké IP adresy přímo domů na Raspberry Pi, kterým běží někde dětem pod stolem. To Raspberry Pi, tam je nějaká Kali distribuce a ta si získala svoji IP adresu a vlastně odsud se přímo se značkem přihlašu napřímo tam. Samozřejmě zní to strašně nebezpečně, ale v podstatě je velmi jednoduchá, prostě je potřeba si to patřičně zafarvovat, povolit a tak dále. Takže realizovatelné to je. Tady nějaký motor, který ukazuju, kde vlastně odsaď jdu z adresy, která je první a končím u mě doma. Takže ta plochost té sítě, to je taková věc, kterou jsem si chtěl v reálu vyzkoušet a dá se to. Takže to je, co se prezentace týče, vše. Já se pokusím teda nějakým způsobem připojit na ten router. Samozřejmě ten router mám nějakým způsobem zase zafirewallovaný, má nějakou svoji doménu pfsn.cz, kde si samozřejmě vedu nějaké záznamy a ten šaskový záznam tam mám uveden, takže jsem si musel povolit tu svoji adresu, která by se tam dostal. Takže jsem se musel připojit čtyřkou z mobilu, abych si to povolil doma. Když se podíváme tady na to připojení, tak vidím, že přímo jsem vidět, jakože opravdu jsem připojený z českového hosta, že mám nějakou takovéto adresy, jsem se momentálně přihlásil. Co se týče toho nastavení, tak v podstatě jenom to projdu, ale v těch slidech to bylo. Je tady nějaký tunelovací GIF device, který jste viděli na tom obrázku, kde jsou ty adresy toho tunelu. Dále je nutno vytvořit jakoby virtuální device, kde je ten GIF device jakoby nadefinovaný, aby v tom systému byl, aby se oproti tomu deviceu dali potom definovat pravidla firewallovací. Ve firewallu můžeme vidět zase jednotlivé interfejsy, na které jsou uplatněny nějaká pravidla. Tady mám to pravidlo, které mi povoluje XMP verze 6. Pouze echo reply a echo request. Samozřejmě má možnost omezit pouze na tyto dva typy XMP V6 komunikace. Mám tu aliasy, kde mám definovány konkrétně tu danou IP adresu, abych si zjednodušil práci s tím firewallem. Bych nemusel mít tady přímo v pravidlech tu dlouhou adresu, tak jsem si ji dal nějakého aliasu. Mám to povoleno z nějakých svých serverů a z nějakých jiných IPv6 zařízení, které mají tu konektivitu. Pro mě jako pro uživatele bylo zajímavé nějakým způsobem dohledávat, které zařízení doma mi získalo IPv6 a které ne. Tak samozřejmě tady vidím ARP tabulku, kterou známe z IPv4, kde vidíme různá zařízení, která v té síti komunikují se serverem, tudíž jsou vedeny v ARP tabulce. A samozřejmě u IPv6 je nějaká Neighborhood Discovery Table, jestli to říkám správně. Tak tady samozřejmě vidíme MAC adresu a IPv6 adresu, která byla přiřazena tomu danému hostu. Já tady mám dokonce vyhledávání to svoje Kali na tom Raspberry. A vidíme tady vlastně v té tabulce zaregistrovány dvě adresy, jedna fyzická, druhá je ta, se kterou budu komunikovat. V rámci nějakého testu nebo v rámci nějaké ukázky jsem tady pustil teda ten počítač, který je tady, jenom bych ukázal ještě. Jedna z věcí, kterou jsem se ráno Ondry ptal, to je věc, kterou ještě si musím pořádně nastudovat v knížce pana Satrapy, a to je přidělování
adres v rámci IPv6. Moje Linuxová distribuce si tady slízla prostě větší množství adres a pro někoho, kdo s IPv6 začíná, tak samozřejmě mám v tom trošku hokej. Ale prostě používá se ta 72EA, kdy dochází k tomu, kdy se použije ta 3106, to ještě musím nastudovat, prostě tam mám mezery. Takže jak vidíte, mám tu pouze IPv6 konektivitu, kterou mi poskytnul ten router. Já to rychle zrychlím. Tady si pustím mater, kdy vlastně se mi provádí traceroute vizuálně. Hashchain čistě náhodou se narazil nějaký takovýto výstup, což mě docela překvapilo. A druhá věc, můžu se SSHčkem připojit. Vytvořil jsem si v té doméně profesence.cz, jsem si vytvořil šeskový záznam, teda 4Ačkový záznam. A přímo odsud se přihlašuju přímo domů pod stůl, takže jen taková demonstrace toho, že to jde, ale že to zní samozřejmě nebezpečně. A ta komunikace, která tu probíhá z toho matera, tak samozřejmě si tady filtru TCP dumpem, kde vidím vlastně ty sáhodlouhý IP adresy tohoto notebooku a toho Raspberry doma. Tak to je asi tak všechno. Děkuju za pozornost. Tak jo, děkuju. Já děkuji za dodržení časového limitu. Ještě tady možná v mezičase odbavíme nějaké dotazy. Já poprosím tady, teď jsem to vypnul, když jsem to chtěl zapnout. Hele, Lukáš, ještě tady se někdo na něco ptá. Opravdu byl na tom screenshotu traceroute skok mezi sítěmi CESnet a CESnet? Je to tak? CESnet, jak tě si připojuje? Ta situace ohledně toho mého poskytovatele byla taková, že já jsem měl nějakou 4 adresu od BIA. To, ten můj poskytovatel je nějaký lokální provider, wifinář, který používal VIU a měl jsem nějakou veřejnou 4 adresu. Tím, že jsem chtěl IPv6, tak jsem byl nucen přejít na jiného jejich poskytovatele jako subprovidera, takže mi dali jinou IPv4 adresu veřejnou a u té už bylo možné teda zprovozit nějaký IPv6. Bylo mi řečeno, že není problém, dostanu 6 adresu, tak jsem byl rád. Pak jsem 3-4krát četl ten mail, který mi poslali ty údaje a říkám, no ale to je tunel, to já nechci. No takže jsme si zase napsali, no nakonec jsem teda řekl, dobře, tak spokojím se s tunelem. Bylo mi řečeno, že kdybych to chtěl jako nativně, takže bych musel prostě čekat, než si to samozřejmě nastaví ve své síti. Ale bohužel jsem jediný, takže pro ně není asi jako zajímavý se s tím zaobírat. A jinak to CESnet je vlastně CESnet je síť, kterou provozuje v podstatě CES, to je nějaká distribuční síť a ten náš poskytovatel, ten můj poskytovatel je připojený u nás v teplárně do jejich optické sítě, která je poskytovaná asi komerčně, já jako netuším. Ono, když si to dáte do WHOIS, momentiče. Ale jako nemáme čas, dostali chtěl na ETL, jako... Jsem chtěl rychlou odpověď jenom. Já jsem to tady právě hledal, takže jenom... Teď už to stejně neuvidíme. Aha, pardon, tak jenom ten název film... Jo, Telco Pro Service AS je oficiální název té společnosti, která se skrývá za tím CESnetem. Takže je to samozřejmě jenom vizuálně. Takhle to asi nefunguje. A možná, že jo. No, nevím, nebudem to řešit. Prunéřov, to je. Ještě nějaký další otázky. Nechybí ve firewall povolení XML paket too big? No. Možná by mohl... To asi ne, já jsem samozřejmě to hladil velmi narychlo a je možné, že právě někdo by na mě mohl... V každém případě existuje RFC, které říká, které XML V6 pakety je potřeba propouštět, aby to fungovalo správně. Jo, a to je všechno. Děkujeme. Díky. Tak jsme nějak jeden lightning talk přeskočili, ale ještě tady byl ráno dotaz ohledně toho problému Apple a místní sítě, tak já bych to tady s dovolením tak v rychlosti vysvětlil. Já se vrátím ke své přednášce, kterou jsem měl v roce 2016, nebo lightning talku, o té roli síťové masky, což mimochodem trošku jako zase dopředná reference, jedna z věcí, která se v tom čtvrtém vydání knihy trochu změnila, takže možná už to bude líp pochopení, protože já jsem to na základě právě toho předchozího vydání úplně nepochopil správně.
a předpokládám, že to ostatní třeba taky ne. V tom ohlášení směrovače, které se šíří té síti, je takový jeden bytík, který nahoře, takové je to L-ko, které říká, je obvykle je na jedničce a znamená to, že na lince, znamená to, že ten daný prefix je na té lince dostupný. Je to obdoba toho, co máme v IPv4, že máme nějakou adresu, která má nějakou masku a v rámci té masky ty všechny ostatní sousedí jsou přímo dostupné na té stejné lince. No ale tady může být T6 vypnutý a k čemu je to dobré ho mít vypnutý? Je to dobré k tomu, že vlastně v IPv6 máme vždycky na lince garantované adresy takové ty link local FE80.2.2, které jsou prostě vždycky všude a které se nemusí nějak domlouvat. A tím pádem už vlastně žádné jiné adresy na té lince být nemusí a my tím pádem vlastně můžeme, když řešíme nebezpečí sdílené linkové vrstvy, to znamená, že máme Wi-Fi, kde můžou se připojovat víc lidí a nechceme, aby si ty lidi vzájemně škodili, tak je můžeme od sebe izolovat. Což by nefungovalo ve starém internetu, protože to byl jeden segment, takže tam se stejně nic nedalo izolovat, ale dnešní sítě vypadají trochu jinak. Dneska vlastně každý má navázanou jednu na jednoho relaci s nějakým access pointem, takže vlastně předávání dat mezi těmi jednotlivými stanicemi je vždycky v režii toho aktivního prvku. A ten to samozřejmě ideálně nemusí předávat a vlastně dělá méně práce. Jo, a teď je otázka, jako když to nebude předávat, tak jakým způsobem by se ty zařízení mohly spolu bavit? No jednoduše, baví se přes tu svoji bránu stejně, jako se baví s tím zbytkem internetu. A to je celá myšlenka za tím offlink prefixem, že vlastně vy nastavíte, já vám to ukážu prakticky, tady v konfiguraci, je to vidět trochu? Jo. To je normální Turis, Omnia z Turis OS, tady v konfiguraci DHCP je někde ULAN 6, nastavené RA offlink, já jsem to dal na nula, aby to fungovalo, abych to vešel, takže jsem to vypnul. A teďka to dám na jedna. Restartuju službu od HCPD, která se stará o DHCP. Restart. A ještě udělám to, že udělám etc. Teďka to buď to celý rozbiju, že to takhle restartuje celou síť. Teď se to všechno vám odpojí a za chvíli by se to snad mělo připojit. Uvidíme, jestli ty ledky se správně rozblikají, to je nejlepší kontrola. Ono ještě se bude měřit takovéto radarové rušení, takže bude chvíli trvat, než naskočí ta Wi-Fina. Všem teď to vypadá hodně tmavý, tam jako zhasla i ta země koule. Tak jsme možná už dosíťovali. Tohle není dobrý. Ale už bliká země koule, to je dobrý. On tady je možná spanning tree ještě na tom cisku, že on možná jak to zahýbalo s tím portem, tak se to možná trošku, ještě by se měla rozsvítit jedna letka. No, v každém případě ten problém je v tom, že tohle funguje bez problému pro zařízení s Windows, zařízení s Linuxem, s Androidem, ale z nějakého důvodu zařízení s macOSem a zařízení s Applem, když dostanou prefix ve tvaru offlink. Jo, ještě jak jsem mohl ukázat, jak to vypadá na tom počítači. Na tom počítači to vypadá tak, že když dáte IP-6 row, jo, teď jsem odpojený vlastně, takže teď mám smůlu, tak snad už svítí tři letky, tak už to podle mě naběhlo. Jo, už se to připojilo. Super. Tak, takže když teďka napíšu IP-6 row, tak já mám teďka adresu z nějakého toho prefixu 2001, to je ona a koukám, že se to nějak nerozjelo, protože bych tady tenhle tu routu vůbec neměl mít, kdyby to bylo offlink. Jo, je tam vaja, jasně, je tam vaja. Jo, jasně, to je ono, takže ano, vidíte, že já mám adresu z tohleto rozsahu, ale přesto ty moji sousedi nejsou přímo na té lince, ale ty sousedi jsou dostupní přes bránu. Jo. A nebo tam tenhle záznam vlastně vůbec nemusí být, protože tady default via ta samá adresa, to znamená, že kdyby tady tenhle záznam nebyl, tak se vůbec nic nestane, protože prostě výchozí router tam je tak jako tak. No a bohužel Apple na to zareaguje tak, že když dostane takovýhle offlink prefix, tak prostě odmítá cokoliv do tohohle prefixu poslat a problém je, že v tomhle prefixu nám tady leží DNS server. Takže on se nemůže spojit s místním DNS serverem a je na problém zaděláno. Celý internet funguje, ale nefunguje DNS server, takže když nefunguje DNS, nefunguje nic. Proto, jak říkal Radek, dá se to workaroundovat tak, že si zastavíte třeba Google Public DNS 64 a funguje to. Já jsem to teďka překonfiguroval, právě proto jsem to restartoval, jsem to obešel tak, že teď už by to mělo fungovat i
i Radkovi, protože jsem tady změnil ten DNS server místní, když se podíváme na etc resolve.conf, který mi to předělilo, tak by měl být v jiné adrese, než je ten offlink prefix. Měl by to být v adrese fda6.13.18.a90.e1 a tady je a90.e6.6.6.0. Já jsem tam přidal tady ty tři šestky a tímhletím způsobem by mělo zajistit to, že už ten DNS server leží vlastně mimo tu síť, je jakoby součástí internetu a tím pádem už by tomu problému nemělo dojít. Tak, to bych asi tak na vysvětlení, já nevím, jestli k tomu má někdo nějaký dotaz, jestli to třeba někdo aspoň pochopil, někdo, kdo to pochopil, to vysvětlení. Jo, super, vidím většinu rukou. Tak jo, a už máme zase 10 minut sklus.